cítím v duši klid. Letadlem letím, krásné je křídla mít. Zkrocené mojí rukou živly jsou, s anděli v zádech já letím za tebou. Do obětí letadla mého padá stín, dívám se do dály, za tebou letím. Pozvolna zpívá na obzoru noc a den, s anděli letím a není to jen sen. Nevytahuj si, pře na ně soutěživý, abys věděl. No dovol, mám to v popisu práce. Jsem přece Kamael, anděl zdravého sportu, pohybu a soutěživosti. Juchu, podívej, jak mám ubitý skok. Je, to je parádní obláček, toho jsem si nevšiml. Kamaeli, nech mě taky skočit, prosím. No tak. No tak pojď, tlouštíku, aspoň si protřepeš peří. Neříkej mi tlouštíku, víš, že to nemám rád. Jen jsem tě škádlil, jsi báječný kamarád. Dík a nápodobně. Ale dej pozor, ať ten obláček neprotrhneš. Víš, co by to znamenalo? Pořádnou bouřku, ta dokáže rozproudit ovzduší. To je pak rychlost, jakou lidé peláši postří. A schovávají prádlo ze šňůr. Ale taková bouřka umí udělat pořádnou neplechu, když se obláček moc rychle rozprouduje. Tak, to jsem to asi přežil. Nebo ne? Kde jsem to přistál? Zem. Pevná. Počasí. Stále. Bez srážek. A vzduch. Čistý. To je ale pěkné místo. Je tu někdo? Haló? Je tu někdo? Co to je? To je něké? Oblak! Ono to mluví! To nemluví oblak, ale my! Kdo je to my? No, přece my, anděl Anael a anděl Kamael. Tak já jsem to opravdu nepřežil. To je hrůza. Ovšem, dobrá zpráva je, že jsem se asi dostal do nebe. Je to tak? No, v nebi sice jsi, ale jak jsi sem dostal, to je záhadou i pro nás. Asi tímhle strojem, ukáž, jaké to má zrychlení z nuly na tisíc? Ne, počkejte, vylezte prosím vás. Je to křehké a zjevně rozbité. Vletěl jsem do nějakého vzdušného oparu, navigace se úplně zbláznila a přistál jsem tady. Chcete říct, že ještě žiju? Au. No, živí si podle mě dost. Duše k nám přicházejí nebeskou branou. Tady je brána do ráje. No. Spíš zadní vchod. Duše? No, duše do nebe. Do nebe? To si natvrdlí a to bude určitě z hladu. Mám ještě kousek dortu, rozdělíme se, chceš? Pro živého Boha, to snad nemá konce. Halo, Vincente, si tam? Halo, to je snad horší, než když jsem za tebou lezla na Mont Ivris. Kamarádi, musíte mě schovat. Ale předtím... Furie!
Ani v nebi se před ní neschovám. Vyslídí mě úplně všude. Chce se za mě provdat. Ale to je přece pěkné. Ještě jsem se ti nepředstavil. Anděl Anael, anděl lásky a manželství. Manželství ne. Ale vždyť to je vážně pěkné, když tě někdo miluje tak, že by pro tebe hory slezla, do nebe vlezla. Ale to není láska, to je peklo. Značí vás, prosím, musíte mě schovat. Slyšíš, Anaeli, člověk v pekelné nebezpečí, tomu musíme pomoct. Vlez si tamhle za ten oblak, neprozradíme tě. Dík. O, co tady děláš, kamnieri? Tebe tu opravdu potkáme jen zítra, což pak ti služba na zemi stávkuje? Andělovi vyvolanému pro vyléčení lidské hlouposti služba nikdy nestávkuje. Vy se tu moc nenaparujte. Vám by zase jen prospělo, kdybyste si lépe plnili své pozemské povinnosti, jak pitomínky na nebeském oblaku. Potom, abych tam dole vysvětloval, proč je všady tolik mlhy. A to si tady kamale protřípá křídla. Víš, kolik je na zemi obézních dětí, hlavně na západní polokouli. A ty, Anaeli, víš, že manželství na zemi rapidně ubývá, všichni žijí na psí knížku. Ale Kamnieri, jakou pak psí knížku? Tobě z té lidské hlouposti do čísta přeskakuje, od kdy pak psi umějí číst. Jediný obézní je tady, Anael. Já hlídám jeho, aby se udržoval v kondici. Přece si nenecháme anděla lásky zarůstat špičkama, víš, kamaráde? Nech toho, Kamaeli. Pořád ale nevíme, Kamaeli, jakou lidskou hloupost si sem přišel vyléčit. Ta mlha, kde se vzala? Všechna ta mlha. Už tomu začíná rozumět. Dala jsem se strýčka Johna, jaké má být počasí. On to cítí v kostech a říkal jasno. A tady je jasno. Dobrý den, pánové. Dovolte, abych se vám představila. Jsem slečna Kateřina Rooseveltová, povoláním kantorka. Jak jste si jistě ráčili všimnout dle mého jasného a srozumitelného projevu. Řekněte mi, kde je Vincent? Rooseveltová. Franklinova matka. Prosím, řekla jsem stále jasně slečna. Aha, tak to je neschoda jmen. Franklin Roosevelt, Katerina Roosevelt. Ty taky pořád jenom sleduješ, kdo s ním. Jak to, že vy dva v tuhle dobu nesedíte ve školních lavicích? Že by za školáctví, to se u nás přísně trestá. Taková hodinka klečení na hrachu vylečila nejednoho záškoláka. Žádný strach, madam. My tady máme jiná pravidla. Od dom Marie Terezie platí povinná školní docházka pro všechny děti bez rozdílu. Vzdělání je základ státu a stát je základ rodiny. Teda, rodina je základ státu. Dost, neodbíhejme od tématu. Kde je Vincent? Vincent? My neznáme žádného Vincenta. Lžete. Je tady ten jeho pekelný stroj příšerný, který má vést tak jenom proto, aby by s ním dráždil nervy. Řekněte, on se přede mnou schoval. Tyjo, kde jste zali letadlo? To je kříku zabranou do ráje, z toho bude na zemi dusné povětří. Mám za úkol posvítit vám na cestu domů, slečno Kateřino. Ani mě nenapadne. Někde se tady bohužel schovává láska mého života, Vincent. A když už jsem vylezla sem, tak přece neslezu dolů. Mimochodem, jak je možné, že se dneska do nebe dostane tolik lidí? Dříve přece lidé nemohli jen tak vylézt na nebeskou bán. Jednou za 2000 let se otevírá nebe, aby pomohlo splnit velká pozemská přání a dát potřebné věci do pořádku. Vidíte, i samo nebe se nade mnou smilovalo a dneska mě konečně připoutá mou lásku. Mého Vincenta. Ale jakou pak lásku? Pro ně je to prý peklo. Aha, takže tady byl. A vy ho schováváte. Ale já si ho najdu a bez něj neodejdu. Takže on řekl, že já jsem pro něj peklo. Já, která bych pro něj hory přenesla. No jo, vlastně se moc
moc nevyznám, to spíš tady Anael. Ale neměla byste se zamilovat do někoho, kdo s vámi bude rád? Co pak to jde? Jako na usknutí prstu se odmilovat a zase se zamilovat? No, nejde, to můžu potvrdit. No tak vidíte! Ale víte, že láska může přijít jako blesk z čistého nebe? Už jsem z toho věčného běhání za láskou unavená. Víte, přitom jsou místa, kde by takovou ráznou, svědomitou, rozhodnou dámu nevyvážili ani zlatem. Teda chci říct, vyvážili zlatem. To můžu potvrdit, vím, o čem mluvím. Víte, zlatem a jako blesk z čistého nebe. Co tady děláte, pane? Víte, že k bráně do ráje se nesmíte ani přiblížit. Brána do ráje mě vůbec nezajímá. Uvnitř. Dobrý den, madam. Dovolte, abych se vám představil. Barnabáš jméno mé. Co pohledává tak elegantní dáma v těchto končinách? Já jsem sem vylezla po žebříku. Páni, taková vejška, nebála jste se? Já mám pro strach uděláno. Nepovídejte, to mě náramně zajímá. Ale to je pekelní, co s ní bude? Neboj se, ta i peklo postaví do latě. Víš, co bylo práce na pekelníka v tuhle dobu o víkendu? Aha, tak proto jsi se vlastně přišel. Budeme se muset rozloučit, pánové. Mistr Barnabáš mi chce ukázat své království. Je to prý šlechtic a bohatý. Považte jako blesk z čistého nebe. Pojďte, má milá. Slíbil jsem vám, že vás budu na rukou nosit. Ale pro dnešek si naskočte na má záda. A jsme tam, co vyjdu. S vámi se rozhodně nudit nebudu. Pá, hoši! Co si děje, Gabrieli? Ale to nic, to mě vypruje sluchátko, už je po mě zánika. Ten má teda na spěch, tomu nezávidím. Vincente, vylez, už můžeš! Kamarádi, vy jste to dokázali! Slyšíte to? Co? To ticho. Zvuk místa, kde není slečna Kateřina Rooseveltová, jako přímořská vesnice po nájezdu vikingů. Na to smrt vám budu vděčný. Řekněte, co pro vás mohu udělat? Vem nás na výlet v tom tvém stroji. Letadlem? Já nevím. Mám před sebou ještě dalekou cestu a nevím, jestli se mi podaří vzletnout. A kam máš namířeno? Proč je to tak důležité? Nechci o tom mluvit. Když budeme chtít, dozvíme se to sami. Raději máme své metody, jsme přeci anděle. Raději nám to řekni sám. Tak dobrá, ale nebudete se mi smát. Ne. Je to už dávno. Žil jsem v horách s matkou a otcem. Každé ráno jsem vybíhal s ovečkama na pastvu do kopců. Márinka zase pásávala kozu. Jmenovala se Marieta, ale já jsem jí neřekl nijak jinak než Márinko. Hned po probuzení jsem utíkal na naši louku a čekal na ní. S ní přicházela dobrá nálada. Ať bylo jakékoliv počasí, naraz se rozjasnilo nebe. A já jsem byl šťastný. Víte, že máte někoho rádi, poznáte podle toho, kým jste, když jste v jeho blízkosti. A já jsem s ní byl sám sebou. Její úsměv pro mě znamenal víc než můj život. Slíbili jsme si, že spolu zůstaneme na pořád. Můj otec se živil jako řezbář, ne jen tak ledajaký. Dokázal dřevu vtisknout duši. Pod rukama mu vznikaly nádherné obrazce.
nikdo široko daleko neměl tak šikovné ruce jako on. Ale byli jsme chudí. Lidé v horách nepotřebují bohatě vyřezávané truhlice a skříně. Jednou přijel do města bohatý vladař a oblíbil si otcovo umění. Nabídl mu práci za mořem pro svůj zámek. Rodičům se nechtělo opouštět hory, ale vidina lepšího života a hlad, který často klepal na naše dveře, jim pomohli se rozhodnout pro dalekou cestu. Tehdy jsem Márince řekl, že se pro ní vrátím, a ona mi slíbila, že na mě počká. Jen vedle ní můžu být šťastný. Proto jsem se odmala pokoušel sestrojit různé dopravní prostředky a vymýšlel možnosti, jak dostát svému slibu. Představoval jsem si, že sestrojím letadlo a najdu ji. I kdyby oceány zaplavily zem, budu se vznášet nad nimi, abych ji mohl zachránit. Dobrý vkus, kamaráde. Proč na ní tak zíráš, kamaráde? Nevím, jako bych ji od někud znal. Prosím tě, odkud? Od nikad, odevšad. Musím ji najít, a pokud ne, zůstanu radši samotářským vlkem. No, počkej, vlku, a pojď nastartovat ten tvůj stroj. Je čas letět pro Márinku. Neboť za lásku se musí bojovat. Neboť vše je pomíjivé jako déšť, člověk též. Vede se mu jako květině ve stepi, přijde horký vítr a zahubí. Nesmrtelnost získáme jedině lásko. S tebou si teda ještě užijeme, Anaeli. Hoď své básnické střevo do korábu. Odlétáme. Co? Já budu navigovat. Jaké střevo? To se tak říká. Nerozumíš nadsázce? Jo, sázce. Klidně se sebou sadím, že ji najde. Prosím tě, pojď. Držte si kovuky, která křídla. Letíme! S oblakou k nám padá mlha a sníh, do křídel dám strachy v beznadějích. Blíží se k nám něha z per andělských. Nepřestávám doufat, že ty jsi tam, věřím dobrým zprávám. I když cestu neznám, poletíme spolu až k nebesům, poletíme k důvěrným snům. Poletíme tam, kde srdce má dům, tam k tobě blíž, do hor vzdálenější. Přestanu se bát, cesta se promění. Ze strachu nemilovat, to pro lidi není. Pojď se mi zdát, si mé světlo denní. V putování vesmír bude mi přát, nic mi nezabrání. Vzlétnout k tobě se dát, poletíme spolu až k nebesům. Poletíme k tomu věrným snům. Srdce má dům, tam k tobě blíž, do vzdálenějších. To už jsme tady? Kde jí máš? Kde je Márinka? Nevypadá to tu jako v horách. Spíš jako někde v lese, anebo ve stepi. Moc se mi to nezdá. Kdo ví, kde jsme přistáli? Je. Cítíte to taky? Pečínka na ohni, jak voní, mám hrozný hlad, to se mi zbíhají sliny. Kam tě vede slepá vášeň prachu, jdu za ní. Nechoďte nikam, počkejte, přece tu nenecháme letadlo jen tak na pospas džungli. A Naela, půjdeme, najdeme, když půjdeme za tou vůni, snad se mu za tu dobu nic nestane.
jde vidět, že ho ještě hodně málo znáš. Vypadá to, že je čistý vzduch. Zvuk pryč. Uf, to byla cesta. Moc snadno se mě chtěli zbavit. S čertem do pekla to tak. Co pak neznám pohádku o čertu a káče? Ale já se nedám. A půjdu za nimi. Nevíte, kudy šli? Tudy? Tudy? A tak za nimi. No konečně, dejte takovou dobu, tady jsou tak hodní lidé. My se o tebe strachujeme, Anaeli, a ty se tady zatím láduješ. Ale proč se strachujete, když se místo toho můžete v klidu najíst? Zdravím vás, dobří lidé. Děkujeme, že jste se ujali našeho kamaráda. I to nestojí za řeč. Pojďte si i vy přisednout k našemu ohni, jistě jste hladoví. Děkujeme. Já chci taky míchat polívku. To víš, že můžeš. Povězte, odkud přicházíte a kam putujete? Snad se nebudete zlobit za zvídavost modrého pírka. Již od dětství ho lákají dálky a všechno neznámé. No, to tady Vincent to také. Sám si se stroj letadlo. Letadlo? Co to je? Kamaráde, to je věc. Je to stroj, ve kterém lidé mohou létat v oblacích. V oblacích? Jako ptáci? Také chci létat v oblacích. Prosím, svežete i mě. On by vás svezl, ale neví, kde přistane. Je to složité. Ty jsi se stojil sám to letadlo? No, celý život vymýšlel, jak ho se strojit. A povedlo se. Určitě se zapíše do dějin lidstva. Myslíš, do dějin bílých tváří? Bílých nebo nudých, není to jedno. Ale proč jste na tom stroji přiletěli zrovna k nám? Jak vám můžeme být nápomocní? No, zrovna tady jsem přistát nechtěl. Je pravda, že jsem neměl zrovna nejlepší navigátory. Náhody neexistují, brachu. Ta náhodička! To je... Vy jste dokázala zdrhnout i pekelníkovi! Nevím, co vás tak zaráží, pánové. Na tak přihloupou léčku vyskočilo snad ani malé dítě. Mimochodem, Vincente, vypadáš skvěle. Ahoj, Kateřino. Nebudu se ptát, jak se sem dostala. Ty se dostaneš všude, já to dávno vím. Přiletila zřejmě na stejném stroji jako její bratři. No bratři zrovna ne. Samozřejmě, že jsem letěla s vámi. Copak jste neslyšeli to drobné uchytávání ze zavazadlového prostoru? Letala mě pírka z vašich křídel. Vypadáte, že nejste zrovna nadšení, že vidíte svou přítelkyni. Není to naše přítelkyně. Je to žena, která nás pronásleduje. Sám Kolombo bys se od ní mohl učit. Přece víš, že tě miluju, že jsi láska mého života, tak proč mě stále odmítáš? Ale já tě nemiluju. Miluju Marinku, která je úplně jiná než ty. Milá a hodná. To kvůli ní jsem sestrojil letadlo, potkal ty dva a vůbec. Promiň, ty jsi Kateřina, že? Můžeš mi říct, proč píš na lásce někoho, kdo tebe nestojí? No dovolte. Vy si mi dva týkáme. A co vy vlastně můžete vědět o mé lásce k Vincentovi? Myslela jsem, že když udělám všechno, zamiluje se do mě. A já jsem udělala všechno. Vylezla jsem do nebe a vydala jsem se na tuhle zatratenou cestu do neznáma. Oj, vezmu tě k řece, plátneš si obličej. Děkuji, jste laskavá. Ty jsi sestrojil letadlo kvůli dívce? No, když byl malý. Museli opustit a teď ji hledá. Bílé tváře dělají pošetilé věci, kterým ideálně nerozumíme. Opouští své milované, aby je pak celý život hledali a sestrojí kvůli tomu dokonce i letadlo. Víte, že vaše děti jsou u řeky samotné. Nikdo je tam nehlídá. Musí, kde jsou jejich rodiče, kdo se o ně stará? Juhu! Děti si hrají u řeky, pojďme taky! To bude legrace! Ve vodě jsem neplavala ani nepamatuju! No, dobrá.
peníze zvléka. Letos jsem tady nestihl zubnout do plavek, víš? No ti dva to tam tak zachrání. Děti se o sebe postarají sami, jsou na to dost chytré. Sami? Když se mohou utopit? Něco se jim může stát? Maminko, maminko, ta paní, bílá dva, nám řekla, že si nesmí hrát vody samotné. Rozumíš tomu? A my si přece můžeme hrát kdykoliv, kde je na nás polehnutí. Co je to utopit se? Ona myslí, že je řeka nebezpečná, ale my si tam tak rádi hrajeme. Jsme ve vodě jako ryba ve vodě. Uměli jste plavat ještě předtím, než jste se narodili. Vám řeka neublíží, pokud ní budete chovat úctu. Někteří lidé však plavat zapomenou a někdy si vody neváží. Jak mohou žít, když neumí plavat? No úplně normálně. Já jsem se plavat neučila a taky žiju. Voda, stejně jako oheň, je dobrý sluha, ale zlý pán. Pro nás byly vždycky voda i oheň spojencem, který nám dává přežít. Pojď, my tě plavat naučíme. Budeš tak a šipky jako ty. To je ale dobrý nápad. Ano, naučíme, pojď s náma. To nikdy, ještě bych se utopila. Umět plavat by se ti mohlo hodit, Kateřino. Poslechni ty dobré lidi, když ti chtějí pomoct. Modré pírko půjde s vámi a na vše dohlédne. No, když to říká Vincent. Vypadáte jako mírumilovní lidé. Můžete mi prosím pomoct, kudy se dostanu do Umbrelie? Pomůžní hlava našeho kmene. Je nejmoudřejší a má nejvíce zkušeností. Je to náčelnice Kaja. Vítej v našem kmeni, bílá tváři. Vím, že jsi přišel v míru a že tvé putování má šlechetný cíl. Buďte ty i tví přátelé našimi hosty tak dlouho, jak to bude zapotřebí. Děkujeme. Tak vy jste náčelnicí tohoto kmene? Jsem Kaja. Země, proč ty rozpaky v tvém hlase, Vincente? Omlouvám se, že jsem tak smělý. Jsem zvyklý, že v čele zemí stojí spíše muži. Chci říct, tam odkud pocházím, je to zvykem. Muži i ženy, všichni mají vzácné vlastnosti. Není moudré povyšovat jedno na druhé. My ctíme jedinečnost mužů a nepostradatelnost žen. Jedině při vzájemné úctě vzniká harmonie života. Omlouvám se, jste velice moudrá, jste jistě právem náčelnicí tohoto kmene a věřím, že mi pomůžete. Potřebuju se dostat do malé země v Janošských horách. Znáte tu zemi? Jmenuje se Umbrelie. Přistál jsem tady uprostřed tundry a nevím kudy dál. Jsem ztracený. Odeberu se do svého týpy. Promluvím s duchy našich předků a uvidím, zda ti dokážeme poradit. Děkuji ti. Docela mi to jde? Ale párkrát si vody lokla. To se stane občas i mně. Jsi vážně moc šikovná, Kateřino. Šlo ti to moc dobře. Děkuji ti, modré pírko. Děkuji, že jsi mě naučil plavat. Bylo mi ctí. Když se usměješ, dokážeš být vážně milá. Milé děti, za to, že jste u řeky projevili takovou odvahu, připravila jsem si pro vás tento pytlík plný bonbonů. Ale jak se učí děti v naší školy, získá ho jen ten nejlepší z vás. Proč jen ten nejlepší z nás? No, protože nejlepší jsou v životě úspěšní. Co znamená být úspěšný v životě? To znamená... Já to vím, to znamená těšit se dobrému zdraví. Ne, to znamená být nejlepší ze všech, vyčnívat zdravu. A k čemu je to dobré? To bys nepochopil. Zkrátka, připravila jsem si pro vás soutěžní klání. Postavte se do řady a až řeknu teď, budete utíkat ke mně a kdo první chytne tenhle pytlík, bude celý jen jeho. A nezapomeňte, každý z vás se musí snažit být nejrychlejší. Připravit se, pozor, teď. A do toho, do toho, do toho. Vy jste to ale vůbec nepochopili? Pochopili moc dobře. U nás se totiž jako první učí dělení, rozdělit se, až potom sčítání a očítání. Překvapila nás kamarádek. Vůbec nám nenadávala, dokonce se smála. A si dělá dobře, ten čerstvý vzduch. Mluvíte v Kateřině, nebo jste si s někým spletli? Ne, pak v pohodě. Můžete mi prosím pomoct, kudy se dostanu do Umbrelie? Snad vám budu umět pomoci. Teď je ale čas na díku vzdání za dnešní den.
My ctíme tradice našich předků, ale jdeme s dobou. Co to bude? Děkujeme tancem a zpěvem, kterým nám pomůže náš přítel David s hvězdou nebeskou. Myslím tedy jsem, to si pamatujte, přece nově narozené miminko nad něčím nepřemýšlí a je, existuje, podívejte, jak je spokojené. Je vůbec živé, že jsem to slyšela plakat. A vy, jak můžete být tak klidná, teď přece péče o malé dítě je velmi náročná věc. Moje malá na sahu, proč by měla plakat, má vše, co potřebuje. Bílé dítě odložené v místnosti plné hraček bez přítomnosti živého člověka často pláče. Děti se nesmí moc rozmazlovat. Bílé tváře zapomněli, že lidé stejně jako všichni živí tvorové mají odedávna vyvinutý základní instinkt, jak se postarat o své dítě. Není to věc rozumových schopností. Bílé tváře hledají moudrost v knihách a zapomínají nahlédnout do svého srdce. Žijete jiný život než my. Bílá tvář myslí, že život je těžký a komplikovaný. My v našem kmeni shledáváme život krásný. Nechybí nám, co nemůžeme mít. Našli jste schopnost vidět své štěstí, jako já u své Márinky. Jenom jsme tu schopnost nikdy neztratili, Vincente. Ale dost bylo řečí. Nyní nadešel čas, abys nás opustil. Čeká tě dlouhá cesta. Naši předkové mi svěřili, kudy se máš dát. Leď pořád za sluncem, až bude viditelně slábnout, vydáš se na sever, cesta se ti sama ukáže. Svěřili mi také, že mám s tebou poslat doprovod z mého kmene, Modré pírko. Ano, Kajo. Tvým úkolem bude putovat s Vincentem a jeho lidmi. Naši předkové mi svěřili, že mu budeš užitečný, i tvým osudem má se jeho putování stát, souhlasíš. Nezapomeň! Že máš právo volit jinou cestu, bratře. Víš dobře, že mě vždycky lákaly dálky. Děkuju ti, Kajo. Je mi ctí, že si mě předkové vybrali právě mne. Rád tě doprovodím na té cestě, Vincente. Výborně. Medo, šipi, pivinono, zbátej mídlo na cestu. Já vám přidám něco byline. Mato, tanko, velokane, jděte jí pomoct letadlem. Dostali jsme se do nějakého divného vzduchového víru. Letadlo se zbláznilo, vůbec mě neposlouchá. Kamaeli, rychle, modleme se. Přece tady neumřeme, dělej něco, Vincente. Prostrach uděláno. Pro pána krále, já jsem v sousedě přespala.
Bouškovou horou. Pán Bůh s námi a zlé pryč. Co Boušková hora schvátí, nikdo nenavrátí. Tak, tak. Madam Elektra si už zase vybírá své oběti. Kateřino, jsi v pořádku? Nic mi není. Bouškové hory říkáte. Mezi Indiány se traduje, že taková hora existuje. Že právě tady vznikají všechny bouře světa. Jak vznikají? To ona je posílá na zem. Hrobáníčka, to je mi ale nadělení. Víte, že jste vyvázli právě hrobníkovi z lopaty? Jsem se ještě živá duše živá nedostala. Totiž, co tady slouží, a že už je to pěkných pár let, na vlastní oči jsem neviděla potomka lidského pokolení. Chci říct, představovala jsem si vás víc stejně, ale vy jste každý jiný. To je teda hodně zvláštní. My totiž ani lidé nejsme, víte? A kdo jste? A kdo jste vy, milá dámo? A kde se to vlastně nacházíme? Já jsem služebná její excelence Madame Elektry. A vy stojíte přímo v paláci na Bouškové hoře. Tak přeci existuje. Chtěl bych ji poznat. Co? Není o co stát. Hlavně, když má špatnou náladu. Ale dnes bude mít určitě dobrou, když máme tak vzácnou návštěvu. Pravdě jste mě překvapili. Ještě nikdo za tisíce let nepřekonal vzdušný vír, který jsem sama stvořila, aby chránil můj zámek. A fyzikální zákony nelze oklamat. Jste snad vy nějaký bájný vědec, kterého neznám a který překonal můj kód? Nebo snad vy člověče prapodivného zezření? A nebo snad vy, zvláštní bílé postavičky, které snad ani nemohou být lidmi? Povězte, jak se vám to podařilo? No, to je přeci lehké. My dva jsme andělé strážní. A když je s vámi anděl strážný, nemůže se vám nic stát. Buď ticha, Mary! Andělé strážní! Děláte si snad ze mne blázny? Víte, kdo já jsem? Ne. On tu pusu nezavře. Jsem Elektra. Vládnu všem bouřkám. Svými blesky sytím krajinu. Rozsvítím každý kout, který měl zůstat mému oku skrytý, aby ho okamžitě zasytila liákem ostrým jako tisíce jehel. Běda tomu, kdo mi přijde do cesty. Miluju hluk a hromy, sílu hromů mého věrného služebníka. Lidé utíkají jako postřelená věc, jen se objevím na obloze. Všichni se bojí mé moci. Promiňte, ale každé malé dítě přece ví, že blesk je jenom elektrostatický výboj. To se učíme už ve druhé třídě. Výboj, elektrostatický výboj. Consuelo, vysvětli tady slečně, odkud se berou hromy a blesky. Hromy a blesky pocházejí
výhradně z vůle Madame Electric, vládkyně Bouškové hory. Každý se přece předskázou jejich bouškových nálad. Zapamatujte si to, má drahá, a neplejte dětem hlavu povídačkami o elektrostatickém vývoji. Vaše blesková excelence, promiňte, prosím. Nezlobte se na slečnu Kateřinu, ona to myslela zlé. To je já jsem pilot letadla, které se dostalo do vzdušného víru a přistálo tady na Bouškové hoře. No to mě velice zajímá. A kde jsi vzal takové letadlo? Sám si ho sestrojím. Mlče ti zlato, pamatuj si to. Mlče ti zlato. Jenom člověk velmi moudrý a důmyslný dokáže sestrojit něco, co dokáže vzlétnout do oblak jako pták. To on je. A ty může mluvit vysvětí za chce. Ale když jsi tak chytrý a důmyslný, jsem zvědavá, jak vyšetřím, řešíš tento váš malý problém. Problém? No, mám dojem, že nemáte letadlo. A jiná cesta než vzduchem z mého zámku a z Bouškového hory nevede. Jenom vzduchem, má drahá. Vincente! Obávám se, že tohle letadlo už nikdo nespraví. To přeci nemyslíš vážně. Přece do konce života nestvrdneme tady v tom nejhnusnějším, nejstudenějším a nejchladnějším paláci, jaký jsem kdy viděla. Dejte si pozor na pusu, má milá. Ještě jsem nevyřešila, co s vámi provedu. Ale můj zámek rozhodně není dostatečně velký pro nás, pro všechny. Promiňte, Madame Electro, my nechceme rušit váš klid. Pomozte nám z Bouškové hory a my se vám odměníme. Tak vy se mi odměníte. Co chci, to si vezmu sama. A nakonec není v mé moci dostat vás odsud živé a zdravé. Svůj zámek jsem zabezpečila až moc dobře. Zatím jste mými hosty. Konzuelo, postarej se o jejich pohodlí. Ano, madame. Ty mi jistě rád sdělíš, jak se dá sestrojit takové letadlo. A já do zítra rozhodnu, co s vámi provedu. Tak to jsme pěkné brindě. Ty tvoje řeči o tom, že jsme anděle, nám teda Kamaeli, nemluv na mě prosím dětímhle tónem. Kručí mi v břiše a k tomu to tvoje věčné kritizování. Tady nejsme na sportovním hřišti, aby na něho stále pokřikovat. Tak dost. Hádání nám nepomůže. Teď musíme vymyslet, co s tím. Jsi tak rozhodná a vážná, Kateřino, že jsem nepoznal takovou ženu, která měla tolik odvahy. Jaká pak odvaha? Obávám se, že bez letadla se odsud opravdu nedostaneme. Slyšela jsem, že existuje taková plachta, kterou když si dáme nad hlavu, tak se naplní vzduchem a pak můžeme skočit dolů. Myslíš padák? Ale za prvé padák nemáme. A za druhé, roztříštili bychom se o skály tady všude okolo. Anaeli, Kamaeli, co poradíte teď, když jsme bezradní? Pořád tvrdíte, že nás musíte chránit. Pro svého anděla strážného, nenechá ty na hličkách. Takový nesmysl, stejně pořád nevěřím, že vy dva jste skuteční anděle. My jsme skuteční, tak si mě štípni, no. Jau, máš sílu jako traktorista. No dovol. Dejte to. Dívejte na Vincenta. Vincente, co to děláš? Nic, co bych dělal. Zkouším toho anděla strážného. A taky myslím na Márinku. Představuj si, jak se setkáme na našem paloučku v horách. Povídačky pro děti, pro blázny. Půjč mi ten medailon. Nesu vám malé občerstvení. Oh, děkujeme úctivě.
no, sice chuť nic moc, ale hlad je nejlepší kuchař, jak říkáte. No proto. Promiňte, vy sloužíte u Madame Ayrty hodně dlouho, že? Je, moc dlouho. Byla jsem ještě miminko, když jsem se dostala sem na Bouškovou horu. Čáp, který mě nesl, se dostal do větrného víru a upustil mě přímo sem na skály, kde mě zachytila Madame Elektra. No a od té doby žiju u ní. Tady u vás nosí děti čápy. No u nás je to teda daleko zábavnější. No, já si na nic nevzpomínám, tak mě to vyprávěla Madame Elektra. Kdo ví, jací rodiče na mě tehdy čekali. Třeba bych se narodila do malované chaloupky. Žijete v takových, že ano? Mám tajně schovanou jednu obrázkovou knížku, ve které jsem viděla přesně takové. Chaloupky, nechaloupky. Jestli se odsud nedostaneme, už nikdo z nás neuvidí žádnou chaloupku. Ani slunce, ani květiny. A neuslyšíme křik dětí a zpět ptáků. Tolik bych si to všechno přála zažít. Všechno to, o čem mluvíte, vy jste pro mě splněný sen. Modlila jsem se za to vesmíru, nebo co je to tam nad námi. No, vidíte, modlila se. A teď nás tu má. Tak ať se dobře dívá, protože předpokládám, že dlouho živí nezůstaneme. Počkej, Kateřino, hvězdy jsou nám nakloněny. Konzolo, je to vaše jméno, že? Ano. Vy znáte Madame Elektru moc dobře. Znám. No. A určitě existuje nějaký způsob, jak se z té Bouškové hory dostat živý a zdravý. Vždyť všechno na světě má přece dvě stránky. Dobrou i špatnou. A je mezi nimi jenom tenonká linie, po které přecházíme. Zkuste se rozpomenout. Kdyby přece jenom byl způsob, jak se odsud dostat, a vám by se to podařilo, řekněte, vzali byste mě sebou? No. Já nevím, už je nás moc. Samozřejmě, že bychom vás vzali. Dobrá. Řekněte nám to, snaží vás, prosím. Jde o 5 lidských životů. 3 lidské a 2 andělské. Každý máme své sny. Je na čase, aby se staly skutečností. Dobrá, ale sama nevím, jestli je to spolehlivé. Bojím se, že se to stejně nepodaří. Hoďte strach. Co vám říká láska? No, Madame Elektra mi jednou povídala, nevím teda, jestli je to pravda, ale povídala, že kdysi dávno byla člověkem jako vy, nevím teda, a já. Jenže ji zajímala věda, fascinovala, přitahovala, ale to se nelíbilo mužům v jejím městě, ve kterém oni vládli. Chtěli, aby byla poslušnou ženou a manželkou, jenže ona se vdávat nechtěla. Utekla sem na Bouškovou horu, kde si zbudovala svůj palác a dokonce vynalezla nápoj nesmrtelnosti. No a od té doby se mi křižují Boušky vždycky, když se děje nějaká nepravost. No to je sice zajímavé, ale jak nám to pomůže v našem plánu? Nejde dopovědět. Pokračujte, Konzuelo. Letadlo, jaké máte vy? Teda, měli jste vy, se strojila už dávno, ale to jí nestačilo. Chtěla létat výš a dál, až za vesmírnou báň. Bože můj, tak ona se strojila vesmírnou loď? Neberme jméno boží nadarmo. Slyšel jsem, že je možné létat až za hranice zemské přitažlivosti, ale ještě nikdo z lidí takový dopravní prostředek nesestrojil. Madame Elektra, ano. A já vím, kde ho má schovaný. Přece taková vesmírná loď není špendlík, aby se dala jen tak přehlédnout. Prosím vás, dovejte nás k ní. To není jen tak, když to zjistí Madame Elektra, všechny nás zničí. Tuhle část plánu jsem ještě nevymyslela. Tak s tím si nelamte hlavu. Mám tady pytlík kouzelných bylin, po kterých usne jako špalek. Ať už je smrtelná, alebo nesmrtelná. Pírko, příteli, jsme zachráněni. Co? Nic sladšího jistě není, než po tebe políbení? Já jsem nikoho nepolíbila, to bych. Ale. Já jsem to viděl, políbila. Já taky. Ale
Kateřino, nemusíš se červenat, že jsi mě chtěla pusu dát. Tady nahoře bez lidí nás stejně skoro nikdo nevidí. Herko, dáte mě ty bylinky nebo ne? Chcete se dostat na zem? Samozřejmě. Dobrá, zatím si zkuste chvilku odpočinout. Přijdu pro vás, až nadejde čas. Tady to je. Rychle, všichni si nastupte. Dávej pozor. Jau, ta spodní byla moje. Tiše, ať se madam Elektra neprobudí. Tak tuhle tu vesmírnou loď dokážu dostat do povětří jedině zázrakem. Vůbec nevím, na co všechny ty knoflíky a páky slouží. Vincente, prostě musíš. Není jiná cesta. Myslí, musíš to zvládnout. Vy dva stůjte klidně a zapojte ty vaše modlitby, nebo co to děláte. Budu vzývat všechny dobré vesmírné síly, aby nám pomohli vzletnout. Já opravdu nevím. Jo, Weiss, něčím jsem tady pohnu, ale to jenom proto, že do mě strčil Anel. Vypadá to, že motor chytnul. Trefil si hlavní spínač. Kamarádi, díky. Vidíte? Přece jenom budete ti andělé. Zlétáme, opravdu zlétáme. Zlétáme. Deset bilionů světelných let od Země. Prosím, kde to vlastně jsme? Naše země
se nachází 10 bilionů světelných let od té vaší. Až nadejde správný čas a lidé vymyslí téměř dokonalá pozorovací zařízení vesmíru, bude naše Země tím posledním místem, kam až lidské oko pomocí takových přístrojů dohlédne. A stejně uvidí jen fialovo-růžovou mlhovinu. Mí předkové vyprávěli o tomto místě, o zemi, kde moudrost a vědomosti jsou na prvním místě. O místě, kde um a šikovnost se cení nade vše. Ale nikdy by mě nenapadlo, že to poznám na vlastní kůži. To je nesmírně zajímavé. Je to opravdu tak, jak říká modré pírko, a navíc dokážete číst myšlenky? Jistě, je to mnohem pohodlnější. Ať se podívám na kohokoliv, vím, na co má chuť. Jen paní Tánála se to těžko určuje, ten má chuť na všechno. To je něco jako telefon, který přednedávnem objevil Alexander Graham Bell? Něco takového, jen bez sluchátka a bez drátů, kdekoliv, kdykoliv. I u vás na Zemi možná někdy přijde taková doba. Vy dokážete připovídat, co se stane na Zemi? Kdepak nepředpovídáme. Čas pro nás nic neznamená. Snadno se můžeme podívat, jak naše Země bude vypadat za 100 nebo 200 let. Tak to bych chtěl zažít. To bych se s Márinkou setkal hned. Tvá láska k Márince je veliká. Tak veliká, že tě dostala až sem k nám a dala ti spoustu nových přátel. To je pravda. Ale není naším posláním vyjevit tvou blízkou budoucnost. Jen ti můžu prozradit, že vše se uděje ve správný čas a vždy budeš vědět přesně to, co vědět máš. Po cestě jsem zažil tolik dobrodružství. Ničeho nelituji. To je dobře. Když půjdeš životem s důvěrou, vděčností a hlavně láskou, život ti bude odpovídat stejnými zážitky. U vás je všechno tak krásné. Protože naším úkolem je tvoření toho, kým jsme. Vše, co děláme, je naší radostí. Každý dělá to, pro co se narodil, co si pro svůj život vybral. Já stavím dom mý školy lázně a domov pro přátelé postavím vždycky krásně a moje ruce štěstí mladí, že můžou vystavit vám třeba celé století. Na věču cukrají a na sotpovědu a u nich mátkovi uvaří dovedu. My tomu předlo celý špenát. A na ten špenát všechno snědl bych moc rád. Tohle je laděnka, hudba je její. Když klavír ožije, klávesy roztančí, i ten zušený je, rád jim je jinačí. Co zpívám od pia? Pojďme k ústraví a smrtě pro ráňo, zdraví se dom s nami. Můžeme společně svět a mír milovat, každý den štěstím žít, s láskou se radovat. Jsme rádi, že vás tak překvapuje mě, že jste si všimla právě radosti. Co tím chcete říct? Radost se z vašeho světa vytrácí. Když si lidé nedávají pozor, stává se z jejich života hrozba. Co? Hrozba? Bomba? A hamba! To určitě Kamael má zase rozprzená křídla. Jak někam lezl? Kamaeli, to je hamba! Ale honba, ne hamba. A má to nějaký vliv na vývoj lidstva? Přijde doba, kdy lidé budou znát léky na většinu nemocí a vymyslí technické vynálezy, které za ně odvedou veškerou práci. Uklidí dům, vysuší šaty, umyjí nádoby. Doba, kdy se budou denně stovky kilometrů přesouvat za prací. Denně stovky kilometrů? To bych chtěl zažít. To bych byl u Márinky na to tata. Život se stane jednoduchý a zároveň hodně náročný. I když budou mít tolik technických pomocníků,
Stejně to chybí dost času, aby si hráli se svými dětmi a navštívili své přátelé. Tomu nerozumím. Celé dny budou trávit v praci pro cizí lidi. Aby vydělali více peněz. Aby měli větší domy a módní věci. To je hrozně smutné, co říkáte. To snad ne. Nebuď z toho smutný. Bude to nádherná doba, plná skutečných příležitostí, svobody a míru. A vždy bude záležet na každém jednotlivém člověku, jak naloží se svým časem. Každý si může vybrat, zda v životě bude mít smutné dny, či šťastné okamžiky. Myslím, že kdybych měl technické vynálezy, které by mi usnadňovaly práci a léky na skoro všechny nemoci, nemohl bych mít žádné smolné dny. Žili bychom spolu s Márinkou na palouku, chodili po lese, dýchali čerstvý vzduch. To je krásná představa. To je krásná. Budou si povídat o životech smyšlených postav z velkých obrazovek, které se stanou centrem jejich domova. Cože? Budou si povídat o vymyšlených postavách? Místo, aby šli do lesa, tak se budou dívat na nějaké velké obrazovky? Další malé obrazovky budou brát všude sebou. Tomu vůbec nerozumím. Takový svět se mi vůbec nelíbí. A jenom doufám, že lidé budou mít dost rozumu, aby k takovému světu nedošlo. Nezlobte se, je to tu vážně báječné. Ale já se stejně nejvíc těším, až se nadechnu vzduchu našich hor, mých hor, které mi navždy zůstaly domovem. Rozumím ti. Někteří z nás také kdysi žili na zemi. Skutečně? No, a jak se dostali sem? Rozhodli se tu žít. Každý má ale jiný příběh. Podívej třeba Motia a stavitel Kampar. Žili spolu na zemi a moc se milovali, ale na zemi spolu žít nemohli a přesto si přáli společný život. Tak se sešli tady. Něco jako váš příběh o Romeu a Julii. Rozumím takové lásce. Jsou mezi námi i děti, které odešly z vašeho světa ještě předtím, než se stihly narodit. Některé tady čekají na svou maminku, až jí skončí pozemská pouť. Hlídají její sny tam dole, přejí jí štěstí. Nezlobte se, ale já... Já vím, chceš putovat za Márinkou. Ano, ale opravdu nevím, jak to provedu. Vesmírnou loď jsme dostali do vzduchu jen náhodou a opravdu nevím. Nechci přistát na měsíci a objevovat další planety. Chci jít domů. Pamatuješ si, kolikrát ve svém životě si chtěl objevovat nové světy, letět do vesmíru nebo dokonce přistát na měsíci? Někdy, když dosáhneš všeho, po čem si toužil, zjistíš, že prostě chceš jít jenom domů. Máš pravdu, Laděnko. Pomůžeš mi dostat se zase zpátky na zem? To je maličkost. Zavedu tě k praotci Chronikovi. Stará se o náš stroj času. Na zemi budete neštěstí jako švec. Děkuji ti, Laděnko. I vám všem. Nemáš zdáš a pamatuj si. Každý ve svém životě může najít štěstí. Ať už je kolem něho kolik chce obrazovek. Anéli, kamély, modré pírko, Kateřino, Konzuelo, letíme domů. Hurá! Jen doufám, že to nebude házet jako minule. Mám na hlavě bouli velkou jako Samsung Galaxy XXL. Nech mě, budu rozsuchaný. Vy dva byste nevymysleli nějakou tu šaškárnu. Ne, ale ráda ze života. Vyť Laděnko. Kéž bych směl žít ve světě, kde potkat se je snadné. Kéž bych tě mohl najít každý den. Kéž bych směl vídat slunce na tvých tvářích a smutky žádné. Beze strachu, že mi zmizíš, když skončí sen. Kéž bych směl odletět tam, kde přátelství vládne, nasytit hladové, vyléčit svět. Chci stihnout tolik věcí v
mé fantazii je to snadné. Ale hlavně chci jeden život, milovat tě smět. Každý den bez tebe je dnem, když jsem o tobě jen snil. Každý den bez tebe je dnem, když jsem své sny promarnil. I kdyby oceány zaplavily zem, budu kroužit nad nimi, abych tě mohl zachránit. Budu tě držet v náručí, i kdyby zatáhl se svět jako velká opona. Dokázali jsme to! Jo, ještě nikdy jsem tak rád nestál pevnýma nohama na zemi. A co říká anděl, prosím? Tak tohle je opravdová země. Zelené pod nohama, asi tráva. A ta vůně z těch květin. Nikdy vám to nezapomenu, přátelé. Splnili jste mi můj největší sen. Vincente, ty se neraduješ? Raduji, jen jsem nějaký rozrušený. Čeká ho přeci jeho setkání s životní láskou, kvůli které jsme podnikli celou tuhle dlouhou cestu. Ale proč jsi smutný ty, Kamaeli? Nic nejsem, nevšímej se mě. Jsme na správném místě, Vincente. Ano, poznávám ten les. Myslím, že máme před sebou ještě tak 2 hodinky do kopce. Tentokrát pěkně posvít, co říkáte? No hlavně už žádný pekelný stroj. S tím peklem opatrně. Hele, kámo, vážně ti něco je. Nedělej za gorku a vypal to. Budem se muset vrátit do nebe. Máš pravdu, Kamaeli. Moje cesta tady končí. Musím se vrátit zpátky ke svému kmeni. Pírko, chceš říct, že se rozloučíme navždy? Mám tě moc rád, Kateřino, a svou další cestu životem jsem si představoval po tvém boku, ale... Pírko, ani nevíš, jak dlouho už jsem čekala na tohle slova. O, vidíš, a já si celou dobu myslel, že miluješ tady Vincenta. Původně jsem milovala, ale není to muž pro mě, nic proti tobě, Vincente. Já bych se chtěla žít s někým, kdo bude šťastný, že se každé ráno budí vedle mě a kdo mě bude mít rád takovou, jaká jsem. To já mám. Jsi ta nejúžasnější žena, jakou jsem kdy poznal. A víš co? Budeme mít svatbu u nás v osadě. A ty se potom vrátíš zpátky ke svým studentům, abys jim ukázala, že všechny krásy si takhle jste viděli cestou. Máš pravdu. A všechny znalosti, které jsme nazbírali cestou, a tvoje znalosti přírody, budou dětem vždy k užitku. A co bude se mnou? Kudy se mám dát já? Consuelo, ty musíš s námi. Jak bys obstála ve dnešním světě, když neumíš číst a psát? Víš co, budeš chodit do mé školy. Hurá, děkuju, do školy, jupí, dobrý. Zbohem, přátelé. A přijďte nás lidi naštívit u nás v osadě. A ty, Vincente, přijď nám ukázat tu svoji Márinku. Vincente, přeju ti hodně štěstí a ať najdeš svoji lásku. Děkuji, Kateřino. Kéž by to byla pravda. Zbohem, přátelé, Kamaeli, Anaeli. Buďte tady s Bohem a ještě nám ho chvilku pohlídejte. Hoši, a někdy přijďte do mé školy? Do školy ne. No, to by radši po škole. A nebo do vědu. Děkuji ti, Vincente, za vše. A ať tě chrání anděl strážný. Rozkaz! To bylo na mě. Ne, na mě. Říkám, že na mě. A nehádej se pořád. Dívej na Vincenta. Vincente, co je ti? Nevím. Leží na mě podivná tíha. Co když tam už není? Co když už tam nežije? Strach a obavy ještě nikomu k ničemu nepomohli. Vydejme se tedy na cestu. Můžeme jí běžet. Sport je nejlepší lék na smutek. Těším se na Máriku, až ji skutečně uvidím. Raz, dva, raz, no to si ten tvůj smutek ale rychle ho vyléčil. Běžet můžeš jedině ty.
Já si nejprve pohlédnu po něčem k sněhu. Ale počkejte na mě, sám sebe se bojím. Strach a obavy ještě nikomu nepomohli, kamaráde. Budeš si muset postišit. Maminko, maminko, kdy přijde tatínek domů, slíbil, že mě naučí obroukat křišťálky. Neboj, Lozíčku, dočkáš se, za chvilku bude doma, jen co sluníčko poskočí za obzor. Lozíčku, prosím tě, skoč po pojíma cestřičku, já tam budu hned. Tak to je, to byla... To je její chalupa. Nepočkala. Všechno bylo zbytečné. Vidíte? Já to říkám pořád, že si lidé musí říkat zavčas, že se mají rádi. Zavčas a často. Pak to špatně dopadá. Ale on, víš, jak to bylo? Když si připadáš úplně prázdný, Vincente, musíš otevřít své srdce, aby se jim mohl prohánět dýky. Vždycky, když někomu odpustíš, změní se vesmír. Mám nápad. Vrátíme se zase 10 bilionů světelných let od Země. Tam nastoupíme do toho stroje času a spadneme sem mnohem dřív. Mnohem dřív, než to vzdala, teda než se vzdala a síla přání. Určitě to bude fungovat. Děkuji. Ale je pozdě. Ne, ne, nemůže být pozdě. Prostě ne. A ne, lidé nikdy prohrávají. A jak tam můžeš jít zrovna ty? To s tím vážně nic neuděláte? Zklamali jste mě, abyste věděli. Zklamaný anděl, to je pěkně na dělení. To teda jo. Vincente, jsi to ty? Marinko, Marinko, ty ses neprovdala. Nemáš děti. Viděl jsem... Myslíš Magdalénu? Ta teď bydlí v naší chalupce s rodinou. Rodiče odešli před pár lety a pro mě samotnou byla chalupka až moc velká. Žiju teď menší, po tetě kořenářce u vodopádu. Vzpomínáš si? Tam jsme se dávali nejraději. Tak ty jsi na mě skutečně čekala. Co pak bych mohla jinak? Márinko, staneš se mojí ženou. Když cítím tvé ruce, vím, že se mi vlastně nikdy nepustila. To víš, že si tě vezmu. Čekám jenom na tebe. Kamaeli, láska žije mezi lidmi. Kamaeli. Marinko, to jsou moji dva průvodci. Bez nich bych tě nikdy nenašel. Dobrý den, jsi tedy neobyčejně krásná. To měl Vincent pravdu. Co říkáš, Kamaeli? Je prostě krásná. Je jako anděl. Já nemám slov. Ty nemáš slov? A že jsi ten problém neměl celou cestu, když jsi mě v jednom kuse dobíjal? Promiň, kamaráde, nebral jsem v úvahu tvoje pocity. Teď už všem rozumím. No já tě nepoznávám. Ty se z nás snad zamiloval. Já jen jsem nikdy neviděl, chci říct neslyšel. A ne, já nevím, co se se mnou děje. Vidíte? Říkal jsem, že se vám bude líbit. Kamaeli, prober se. Kamaráde. Vincente, pomoc! Anéli, nech těch hloupostí, nechápeš, že ti to všechno končí? Budem se muset vrátit do nebe, ale já nechci. Líbí se mi na zemi, chci zůstat s Marinkou a s Vincentem, chci taky běhat po lesích a cítit to, co oni. Co myslíš? Lásku. Ale u nás přece pečení holuby lítají do lásky.
máš snad nebýt málo bezpodmínečné lásky? Chci žít vedle ní a vážit si každičkého dne tak moc, protože nevím, jak dlouho tu budeme moct zůstat spolu. Jedině na zemi existuje pomíjivost. Teda, že budeš chtít zakusit pomíjivost, to bych do tebe neřekl. V pomíjivosti se rodí důvěra. Kamaráde, za tu dobu, co se známe, se z nás stali přátelé. Přál bych si, abys tu s námi mohl zůstat, ale pochybuju, že by to šlo. Určitě máte nějaké nebeské pravidla, povolené vycházky nebo tak něco. Mohli bychom tě tu někde schovat, ale všemohoucí má prý oči všude. Jsi si tím jistý? Zapomeneš, kým jsi býval a možná potrvá celý život, než si zase vzpomeneš. Vím a těším se na všechno, co mě čeká. Je tedy jen jediná možnost, jak zůstat ve světě lidí. Jaká? Jaká možnost? Přijít na tento svět jako lidská duše. Narodit se jako dítě. Miloval jsem tě, ještě než jsem se narodil, maminko. Vždycky jsem tě miloval takovou, jaká jsi. Vždyť jsi v mém srdci nejkrásnější ze všech. Jsi to nejdůležitější v mém životě. Děkuju za tvou lásku a trpělivost, maminko moje. Jen díky tvé odvaze jsem mohl přijít na tento svět. Můžu tě držet za ruku, až dokud nezapadne slunce? Thank you.
vysvětlíte, prosím. Krásný podvečer, vážení přátelé. Proletěli jsme se krásným příběhem, s krásným koncem. A já bych chtěla za kulturní dům, a věřím, že jistě i za vás, za všechny, poděkovat všem aktérům, malým, velkým, za jejich skvělé výkony. Já myslím, že se nám všem líbili, byli výborní všichni, i ti menší, i ti větší. Určitě si odneseme všichni krásné zážitky z tohoto představení. A chci poděkovat i těm, co nejsou vidět úplně na jevišti a jsou zákulisí, a bez ní by se takové krásné představení, jako jsme dneska viděli, také neobešlo. Všem, kteří osvětlují, zvučí, připravují vše, co je potřebné i po té technické stránce. Tak děkujeme vám všem a já za odměnu takový sladký dort, kterým se také možná podíváte někam do světa fantazie a chutí. A dovolte, abych také poděkovala hlavní duši tohoto divadla, a to je Gabriela Dobišová. Naši kolegyně z kulturního domu. Protože viděli jste, že určitě i ten její svět fantazie musí být velmi bohatý. Připravit krásný scénář s krásným námětem. Všechno narežírovat, připravit. Starala se také o kostýmy, budovala tady scénu. Takže určitě velké poděkování patří jim. A jedna z těchto kytíček, které držím v ruce. A tu druhou dovolte, abych předala aspoň pomyslně paní učitelce Musilové, jejíž jméno toto divadlo, tento divadelní spolek nese. Je to ona, která zasila tady ty jiskřičky, a oheň, který z toho vznikl, to jsme všichni viděli dneska na jevišti a myslím, že to opravdu stálo za to. Takže určitě poděkování vám všem i těmto dvěm osobnostem, a ať vás divadlo pořád baví, ať máte spolu krásné zážitky. Děkuji i vám, že jste přišli. Chtěla hrozně moc a úplně nejvíc poděkovat všem tady těm hercům, kteří stojí vedle mě. Pro mě je každý z nich opravdová osobnost, protože byli úplně perfektní, perfektně se zhostili své role, chodili na zkoušky a hlavně jsme utvořili takový skvělý tým. Myslím, že jsme všichni kamarádi a věřím, že to z toho šlo i cítit, takže moc, moc vám všem děkuju. Za kulturní dům bych taky chtěla poděkovat jednomu člověku, který od začátku stál vedle mě, a je to Marta Dvořáková. Vybírá nám krásnou scénickou hudbu, celou dobu tady vzadu dělá nápovědu a zavírá oponu a vytahuje kinorám. Takže to, co nejde vidět, ale bez ní by to nešlo, takže moc děkuju. Děkuji taky rodině za trpělivost a všem.